Kurva, já už vím jak. To brzo. A to je docela těžký, jo. To má dlouhý jeslo, co? Koukej, co tam za mě někdo vydává. Já myslím, že to je nějaký server plugin. Co? Au. Pustíte mrtězky. Počkej, rozběhni se a drž v... Tak to bylo epické. Ty vole, proč mi to píše lol, ty vole? Taky. Hej, to není vůbec těžký, Zorgo. Já to vím! Ty vole. Bullshit. Ečko. Čko? Já proč jsem dal? Jsi boss. Kurva. To byla kyselina, že jo? Ups. Leven! Teď si dobrá mapa, teď. Kurva! Hilni mě! Já tam Hilni mě! No tak nemusím. On se hodí. lol, já jsem je zetřel tam. Já, co to... Je to nejsem já. Hej, what the fuck, já jsem mrtvej. Hilněte mě. Jak jste dementí? Das ist stupid. LOL. Ty vole. Takovou mám velkou vtíranu. To bylo epic. To všichni tady pohořeli. Dobrý, kurva. Ej, to tam musíš dát nějakou černou pásku. Černý squaresy. Jau. Jet si ty, aha. Hej. Hej. Já jsem vás někdy zabil. Jak jsi to udělal, ty blbečku? Špatná klávesa. Au, sakra. To jsem hezky zetřel tam. Hej, jak to udělal ten Enric? Hej, jak to udělal? Já. Já si vždycky počkám. Co retardí? Zorko, pojď. Pojď. Jau, WTF. Nevím, co to bylo. Hebni! To nežebu. Tak já tam zasekal. To udělá.
Moje nožky! Kurva! Fuck. Počkej, to nějak nejde to. To zase nejde. To jde. Byla tam taková půlá zbraň. Bylo. Nevím. No, protože se zbavili tam dole. Jsme se doživili. Ne, že mě to zase skřípne. Geronimo! Hej! Mě to zabilo, mě. A já nemám... Jo, no. Ty jsi blbec! Hilni mě! Hilni mě, dělám ti most. Tak to bych chtěl říct. Ty jsi kokos. Lol. Tak si plavem, ne? Koukám na Erika. Já taky. Jak to dává? Vidíš to? Jo, ten robot bublej. Fucky. Hej, vidíš toho robota, bublej ho. Vidíš Jo, to? viděl jsem to. Burn! Já. Svědetá, nezabíj mě. I am painless cupcake. Ne, ty jsi jeden veliký puk. Ne, ty jsi jeden Iberiec. Neskákej. Počkej. Aha. Tak to nedám. Dal jsi to už tu stěnu velkou. Počkej, jdeme si tohle. No, jak se to dělá? Aha. LOL. Jdi. Nejdu, já to vím, že tam je nějaká To už pas. jsem spustil tady. A hovno. Vidíš, není. A jo. Jdi. Máš ti to. Sakra, nejde. Přijde. Co to dělá? Se bojím. Takovej lak. Co to dělá tohle? Ty vole! Takovej lak. Ne, to je nějaká ta? Nějaký nůž nebo co? Čum? A jo. Už to vidím. Jo, to jde Ale já a jaký humor. jak mi děkuji štěstí na tom umírání. To retardí. Hele, už to tady je spuštěný akorát. Dnes se doma prý kompe pod námi dvom.
Teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier boru. Poď von, pozývam na golfonu, veď to je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že? Tak smej sa na mňa. Tam som blízko, vieš, jak minule, presne tak isto. Odložme mikiny, kostýmy saka, pláže bikiny, leto nás čaká. Barvy kvetov letia vzduchom, čo je to spúkol, černý lúč. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nevrať, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nevrať, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Raz to nerobme, len prelove, to urobme to prelove, party, smiech a zážitok. Toto je hudba, toto je mier, toto je pohoda, tomu ver. Toto je hudba, toto je mier, toto je hudba, tomu ver. Práva piesň, nebo je modré, blízka sa na časy dobré. Slnko hreje na duši, jak to chce, zahojí svoj zlomené srdce, čas, nádej, splnený snov. Poletí sa mnou, letnou oblohou. Ver, zahraj túto, nech hrá vám do všetkých kútov. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nevrať, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, to party, klub, relax. Ale som tu skromil. Jodi mě. Bacha na ty nože, jo. Ty vakuj, lák. Jste nestih, viď? To dáš, jak věřím. Co je tam nahoře? Okej. Já teďka zjistím. Já jdu s tebou. Čekaj, jdi asi doprava. Jo, jdi doprava. Máčkni to. Lol, tak doleva. Pauli, Já tě skillnu. Zpátky! Tak jdem. Ují, jo. A pojď hnedka to jumpy, jo? A nebo jak já. O, sakra. Ups. Čekaj tam na mě. Pojď je healnout. Pojď je healnout, prosím. Kde seš? Posuň mě. Posuň mě. Ještě. S knifem. To dáš. Já ti věřím. Ty! Mě to zabilo! Hej, já dal nějakou dvůtičku, ale ne. Fůz rodá. Se nás někdo vrátí? Tak ho pěkně zabiju. Ují. To je debil. Heal. Hej, zapni to tam, prosím tě. Dík.
tady? No. Tak jdem. Ty vole. Tady si to asi nedám. Wow. Chce mi ten samopal. Au! Zmačkni Včko. Hej, on to nějakou proskočil. Jo, povím jak. Lol. Lol. Vraťte se. Lol. To bylo úplně epický. Kam? Možná. Zkus jít doleva. Tak kam se tam mají teda? LOL. Spil ty? Nevím. Kde seš? Mrtvej? Jo. Jdem na jinou mapu. Jdu pro tebe. Kde seš? Já tě nevidím Taky kde. ne. Jdem na jinou mapu. Tak ale na Savko, jo? Sav 2? To je jedno. Sav of the year. Velkým písmenem. Počkej, kde? Dáš do vyhledávače Sav. No, A Sav of the year. vidím. Jsem tam. Je taky. Počkej ještě ne. No, jsem mrtvej. Proč mě... Hej, zas tam někdo jede hack. No... Au, to bolelo. Proč jsem tam psal jálou? Já taky. Že jsi tam taky psal? Tak to je plugin. To kurje. Jo, aha, to jsou ty nožíky. No, jsou ty sračky. Tě zabíjej. Co pěkně. Ty vole, to je mrtě těžký tohle to. A jsi buglej. No lol, koukáš na ně? Ty vole. To je docela dost hardcore. Ty vole. To je mrtě těžký tohle. To je na nás moc těžký. To budeme asi pryč, jo. Jo. Jestli se To Sav nedá. a dej Rusian Sav malý, to je. Jo. Počkej, malým. Tady je akorát tiskacím. Tak nic, počkej. Počkej. Máš tam Annoying Sav? Počkej. Annoying Sav. No. To tady ne... Jo, má. Ten tam. Nějaký Jo, zbudivnej. taky máš? Aha. Já tě tam nevidím, já už tam jsi vedle mě. Proč máme ty základní skiny, já je nechci. Nevím, ale slyšel jsi tu ránu? Ty krávo. To musí být taky asi hardcore. Hej, mě to zase něco napsalo. A, ne. LOL! Tak to je docela těžký. Ono to pustilo. No. Cože? Kde seš? Tohle jo.
Mám nějakou zbraň. Teď ten mrtvý zbraň. Kde jsme? Kam mám jít? Já nevím, vůbec netuším kam. Tam jdu, ale asi jdu správně, to vypadá. Já jsem vypadl z mapy. Já taky. Já jsem nějakýho teleportu. Jdem jako život. Ty vole, tady se docela těžký. Wow, tak se já na to koukám. Oh, what the fuck? Viděl jsi to? Já jsem mrtvej. Motherfuckáč. Ještě. Ne. Dobrý, to taky pustilo. Kde seš? Počkej na mě. Ne, teď seš. Střelem, jsem na té poštěce. Udar. Holy. Nějaký vodě. Jsem mrtvej. Ne, healni mě. To má jako udělat. Nevím. Tak jste na nás moc těžký asi. No. My jsme tam dva. Auláš. Jsem první. Pojď za mnou. Ne, ty pojď za mnou. No. Kam? Kam jdem? Konečný problém. Oživ mě. Kde seš? Jsem šel. No, běž tam. Jak? Přeši to. Uj. Ano, stejně mě tam. Já. Ale já nevím, kam mám spadnout. Pojď, jdeme zauložit. Trojka. Hele, počkej, já jsem tam nebyl. Já jsem toho přežil. Tebe to odpůjlo, mě taky, že já jsem se nemohl hejbat. Wow, to bylo. Co? Nějaký čorný, tady z toho teleportu. Jde tam na mě. Ano. Počkej. Pošoupnu. Ty vole, já nevím, kam mám spadnout. Já to přežil! Tak tě oživím. Co seš? Kde tam budu? To nejseš ty? Běž Kde dopředu. seš, jak tě nevidím? Počkej, kde jsem já? Já jsem úplně, když budeš na druhou stranu. A já na tebe sedu. Takže dolů mám jít. Tady dopředu, jsem se už nedostal. Ne! Já vím kde... Já vím kudy.
A co? Já už vím přesně kudy a kam. Já za chvilku tebe nebudu mít místo na disku. Tak jdi! Tak kapro. Hej, jak se exkludují, já to ani nevyslovím. Že oni chci exkludnout někoho, kdo tady ani není. Já? Někoho, kdo... No? Tady je? Čumím na něj. Oni šeli nějakého dana 2012 nebo nějak tak. No, tak ten tady je. Není. A jo. Ale já na ně čumím. Záš strážníku. Je tady nějaký Apex Leader a Sox, ty, já, nějaký guest. No jo, já vím, ty nějaký bug, ale už můžem mít. Soulož. Jau! Jo, baby. A mě to taky to dal takovou facku. Uj, jsem první. No, teď tady jde za mnou dám. Jsem já ty. No, ještě je pak dál. Lol. Ty vole. Au, já jsem nepřežil. Hilni mě. Jsem byl v vzduchu. A tím jako debil. Tak ne, už mě nemusíš žilovat. Jsem na dva kusy. No, hilni mě. Zkus to. Táhni do rohu. Ty, čurák. Já ti budu radit. Běž doleva, no, přesně tak. A jako by tam Nahoru nebo dolů? dolů. Oh. Fuck. Já nevěděl, že to tam je. Soulož! Tím líp, no. Uí. Mám první. Kdo to byl? Cože? Já nevím, kdo to je. Tady ještě nějaký Dan. Tady Hej, ty jsou s náma. Tam jsme jenom my dva. No ale jsou tady ještě další dva. Boti. To musí být Že jo? boti. Musí se dát tam. No jo, to je fakt, no. Hele, nějakej. Uj. Dobrý. Žiju. Uí. Jak to děláš? Jak to děláš? Hej. Aha, já jsem chtěl říct, abys mě oživil, ale tak nic. Hele, tu nějaký guest má pod 500. Jo, já to přežil, haha. To je menší. Hele, našel jsem tajnou místnost. Pojď za mnou. LOL. Tajnou místnost? Jak jsem přidal, le. Ale jo, je tady nějaký bot. Šel na mě. Je blbec. Tuška. No tak, nemá si. Nějaký rychlej, čorka. Je tu strašně jiný, Já vím. ne? Já jsem to nepřežil. Hilni mě! Vole, já jsem to Hil. nepřežil. Hilni mě. Ale to říkám jemu. Ale já nemám zbraň. Máš Heal. Ty. Tak. do toho druhýho hlavně.
Ale ne, tam to bouchne. Já to vím. Čum. Jsme totiž sem. Takhle. Do toho prvního ne. Do Kam ho to portlo? Jdi. Do toho druhého. Jo, je to cajk. Musí být oběť. Musíme nahoru. Viděl jsi to? Soulož! No, musíme nahoru. Au, mě to buglo. Hej, ono ho to... Ne, nebuglo. Jsme tady 4 už. Víš co, tak nějaký oběti musí být asi. Ty Haribo. Low. Jestli mi to zabije, tak mě healuje, jo? A nezabilo. Jo, zabilo mě to. A já se pak někam chci do toho, no. Kde seš? Plasma boostí. Ty vole, kde je? Ježíš, to je debil. O cože to nepřežije? To je zmrt. Jo, aha, dobrý. Senzore. Ne. Jo, já to přežil. Aha, mazat. Já to přežil. Začíme. No. Já si myslím, že ti to tak napíše out of memory. To si bude renderování na hodinu. To se jako 16. Jdem. Hej, ty jsi byl nějakou víc? Já to přežil. Kde seš? Víš, kam jsem přesně spadnul? Do toho portálu. Kam? Zelenou. Ah. Tak já jedu teda nahoru. Budu koukat, jestli tě nejdu. Počkej, já se kouknu. Jo, běž do toho. Tak. To není možný tohle. Ale podle mě bychom se tady měli normálně vzrodit. A ne, aby to tam bouchlo. Já vím. To musí být oběť nejdřív. A pak teprve můžeme tam chodit. To je jasný. Musíme na něj pak počkat. Jo, tady s tím je to strašně moc na dlouho. Jo, teď na 100% ne. On se tam ani nedostane. Jo, je mrtvej. Jo, teď je mrtvý. No, možná. To je smrt. No, každopádně ho to zabije. Kam jsi to dostal? Yes! Kill him, kill him.
Plus. Já taky. Já ho mačkám jako o život. Ne. Ty ho Jak to voting pilot? Mačknul jsem ho, mačkám ho jako o život. Ne, nenapsala. To je retardovat. Ježiš, o co se pokouší dát restart? Plus. Mačkám ho jak o život. Já taky. Jdem na jinej. Jdem na... CSSK. Au! Jo, já žiju, aha. Ale já ne. Hajzle. No, Jo. je to Přijedu ty? tě nepřehledný. Aha. Není. Je. A nic to vůbec na mě je to neleguje. zase moc rychlý. A mě ne. WTF? Opa. Aha. What the fuck? Ty chráku. Mě Tady jo. mě to nebaví. Ne. Jdem na flying Ty jdeš face. na flying face. Já To stejuju. je epický tady. Dobře, jdeme na flying face. Co tady? Ono se tady ta celá země právě to jakoby padá. A oni se právě zvětšujou. Jsme dementi, protože jsme to nestihli ten odlet. Kde seš? Víráš. Já vím. Hele, už jsem na tom, už jsem v té base. Tohle to openet. Kde jsi? Právě Já tě všude. nevidím nikde. To vidím. Jak se tam dostanu? Já jsem v nějaký místnosti, kde tady je. Že to napíše. Jo, aha. Čau, ty si pojď. Dobrý. Okej! Zdar. Sakra, stih to. Tak odlítáme, ne? Právě čurám tyhle. Jupi. Toilet opener. Toilet close. Aha. Pojď se své. Ne, tak to ne. Please hand me your ticket.
Tak už zlítáme. Jo, aha, tak jo. Právě čurám. Jo, nezavřel dveře, který čurá. Já někam jedu. Nevím. Kam jedeš? Tam po té plošince. To je ze mě. Au. Já jsem se tam No. nabohl, viděl jsi to? Jo. Počkej, já jdu nahoru. Není. Třeba tam bude něco hezkýho. Jau. Jau, já jsem dole. Kde jsi dole? Úplně dole. Dobře, že jsem zase nahoře, no. Otevři mi. Jaký debil. Lol, tam chci. To je zmrt, mě zabil. Tam se nesmí Au. sice. Já umírám. Já nechci. Můžeš prosím tě nějak přivolat to? Uj. To je super, já jdu. Mrtvý po zbraní. No, kde to jsem? Kurva. Na 2C. Kde seš? Jak jsi taky do WCček? Já, to bude bolet. Jo. Jenže já jsem na... Já jsem taky ve WCček. Ne, tak ne. Že? To bude bolet. Jo, bolelo. Tak se... Ne, nebaví. Jdem. Jdu na port. Ale to bude už poslední mapa v tomhle videu, protože myslím, že byla dost dlouhý. Jau! No a speciální host. Speciální host. No, jaký držbu? Já jsem mrtvej. Special host. Jsi tam? Jo. Jupi, neumbec kam máme jít? Hej, jak to udělali ty zmrdí? Já to chci taky. Jo, aha, já ho mám taky. No, Au! přežil jsi to? Já taky ne. Ale jo, tady se docela dobrá mapa. Aha. Co na tom vidí tak těžkýho, bože. Jo no. Že jo, proč to jako takhle to dělají blbě? Ty jsou malgoři. Co jde tady? Já si koukám na DJ toho, blablabla. A ten si vede mrtě dobře. Jo. Oni jsou nekonečno těch koulí mají. Lol, to nevychytal. Aha, tak vychytal. On to hrál asi. Tak ne.
Ty vole. Co udělal? Lol. Je to jasný. No vidíš, jak ti to jde. Tak běž, ne? Já taky. Teď si koukám na AST. Proč to nezmačkne? Aha. To je pětka. Varování. To je pická mapa. To je drsný. Ne. Kam se na Tam DJ jsou za za sebe, tak. Já bych je ti jasný, že se takhle taky povedem. Jo, já už to po první smrti ukončím. To je strašně dlouhý čekání. No jo. Co mi nechce. Jedině to vystřihnout. Jo. No Víš, co na tom vidět těžkýho, bože. Ale já to dám, já si věřím. To nevím. Proč nemačkají ty tlačítka? On má mužku jak můj děda. To je dobrá, nebo? Jak který vlastně? Cože? To tam prostě nehodí, Oho. nehodí. No vidíš, jak to jde. Ještě lehký, bože. To je. Lehký puk. No. Ty krásno, dobře. Páno, On má Goda. Dávno mrtvej. To je smrt. Má nějakou flintu. To je konec. Je to konec. Není Jsi to konec. příští. Jak to víš? Jak to, že jsem já se to nepsal, jestli win? A. Tím, že to házím C-čkem? Já se pěkně počkám. Já jsem to dal. Ale... Jo, jau. Jo, já si to taky dal, přijá. Já to dám, neboj. Jo, dal jsem to. Počkej na mě. Hej, co?
Jo, aha, tohle na tom viděli tak těžkýho. Fuck. Počkej na mě. Healní mě, když tak už ke mně dojdeš. Tak ten gest se mi strašně plete. Ne. Ten... Healní mě! Tady ten červenej. Dobrý. Já vím. Tak, Ne, nedá. on to dá. Pach! Tere to už. To nedáš. Tak dáš. Počkej na mě. Typa. Pojď tě výlit. Žádné. A já to vím. Healní mě! Já to nedám. Počkej. Dobrý. Ty vole, byl těsně. Ty jsi pol. WTF? Dobrý. Co to? Dobrý. Tak pojď, teď to dáme. Tam. Cože? Počkej na mě. Počkej, ono to nejde jako. Ne. Čekáš? Počkej na mě. Teď to nejde vůbec. Ty vole. Já jsem mrtvej. Já to nedám prostě. Ten blbý. Takže já jsem Ten byl mrtvej a jsem bezpečný. svědky toho, že Domek neumí používat teleportovací granáty. Jo, už to dal. To dal. Koukej na můj záběr. Jdi tam. Epic. Lol. Tak můžeš takhle. To můžeš mačkat, to je jenom info. Já to zmáčknu, jo? Bacha, tady jsem umřel, musíš to hodit nahoru. Aha. Nahoru do té vody. Protože dole je láva. Aha. Musíš se tam udržet. Oh! Udržet. Co to bylo? Zmáčkneš jako naho a jsi v prdeli. No, takže tohle byl konec našeho A teď to- dílu. Ano, crazy dlouhého Takovýho dílu. krízy dílu. Takže ode mě to je všechno, chceš něco říct? Failman je pust. Failman je pust. Hej, healni mě. Tak, Jo, tak nemusíš. já tohle to ukončuji, tak... Tak. Tak dám.